Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Tři absolutně zbytečné informace pro dnešní den, který ale můžeš využít při rozhovoru s kolegy v práci. Influencři se radují a kupují letenky na Havaj. Už se zdálo, že nebudou mít co dávat na sociální sítě, když na Maui zrůžověl rybník. Podle odborníků je ovšem nová barva vody výsledkem toxických řas a příroda nejásá. Tak nevadí, hlavně, že máme hezký fotky na Instač, ne? Love Islandu je konec, Survivor v nedohlednu, tak nám aspoň dneska startuje Big Brother. Co čekat? Nikdo neví. Dva měsíce budeme moct sledovat partu hádajících se lidí zavřených v jednom baráku bez oken. Teda otázka je, kdo to nakonec vlastně bude sledovat. Podle všeho totiž budou díly vycházet až před 10:00 večer. 10:00? Jakže halo, to už normální lidi spí, ne? No a Agáta má nový pořad, internetový pořad, tentokrát s bráchou Vincentem. Jedna z našich nejpropíranějších celebrit v něm pro změnu nakládá ostatním. Fanoušci mají jasno, nikdy si to nepustím, takový pořad mě nezajímá. Za 31 minut a 45 vteřin neřekla vůbec nic, co by mělo hlavu a patu. Wait, what? Absolutně zbytečný informace pro dnešní den. No, ale na zbytečný pokec v práci u kávovaru se budou hodit, ne? Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Když běžel Love Island, všem vadilo, že jsou tam jen sexy lidi a nakonec jsme na to stejně koukali. Teď začal Big Brother a nám Čechům pro změnu vadí, že tam žádný sexy lidi nejsou, ale jsou tam šílenci. Já jenom, pojďme si upřímně říct jednu věc. Vy byste na to dva měsíce koukali, kdyby tam byla parta normálních, obyčejných lidí? Leonardo DiCaprio oslavil narozeniny ve velkém přesně, jak by se asi čekalo. Na párty dorazily všechny možný hollywoodský celebrity. Nebyla by to ale správná akce, kdyby se nestal i pořádný trapas. Leovu ex Victorii Lamas na večírek odmítli vpustit. Takhle, možná ji někdo zapomněl jenom říct, že už je ex. Přeci jen 25 ji ještě nebylo. No a co ty energeťáky? To je zase debata. Zakázat nebo ne? Na tom, že nejsou zdraví, se asi shodneme. Ale někde si říkám, jak tady u nás přemýšlíme. Energeťáky chceme povolit až od 18, protože se člověk prý do té doby sám neumí rozhodnout, jestli jsou vhodné. Ale volit chceme povolit od 16, protože už člověk politice rozumí. Tak si to tam nějak srovnejte, jo? Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Cristiano Ronaldo je odsouzen k 99 ranám bičem. Ne, tohle není alternativní realita, tohle je Teherán 2023. Nedávno se tam totiž fotbalista sešel se svou faninkou, kterou při setkání ale objal a políbil, což neměl dělat. V Íránu totiž platí zákaz fyzického kontaktu se ženami a hrozí za něj tento středověký trest. Tak ještě štěstí, že už se tam nebude nikdy muset vrátit. Kdyby třeba hrál za nějakou arabskou zemi, tak by to bylo horší. Ale takhle, všichni tři fanoušci seriálu Eliška a Damian pláčou. V posledním díle to vypadalo, že snad bude druhá řada a ono ne. Zdá se, že další série je sice natočená, ale míří do trezoru. Tam bude ležet, dokud si Damian v další časové smyčce nevyzvedne. Za nás všechny bych chtěla říct jen jednu věc. Děkujeme. No a nakonec to nejlepší. Plat už prý nebude tajný a šéf vám bude muset zdůvodnit, proč bere váš kolega více. Tak tomuhle říkám skvělej krok. Naštěstí žijeme v Česku, kde nic jako závist nefunguje. To bude ještě v práci sranda, že? Poslouchej Fajn Rádio. Ať ti neutečou momenty jako tenhle. Tři absolutně zbytečný informace pro dnešní den. No, ale na zbytečný pokec v práci u kávovaru se budou hodit, ne? Pohádkový komentář Elišky a Damiana spadl na druhou příčku v žebříčku neoblíbenosti. O míle daleko ho přeskočil nováček, voice over Big Brothera. Ne moderátor, ne hlas pánu domu, ale ten podivný komentář, který chování soutěžících popisuje jako audiostopa pro nevidomé. Ale tak zase je hezký, že televize dává šanci lidem, co
co jdou jen tak náhodou kolem. Je tady nový trend. Slavná módní značka Balenciaga představila novou sukni. Teda, říkaj tomu sukně. Podle nás to vypadá spíš jako osuška, kterou se utíráte, když vylezete ze sprchy. Novinka stojí zhruba 21 000 korun. No, nekup to. Tak aspoň už víme, v čem vyrazit večer na párty. Jo, a kdybyste chtěli levnější verzi, tak v supermarketech mají tyhle sukně tak za 2 kilča. A Billie Eilish prohlásila, že muži nečelí kritice za to, jak vypadají, protože ženy se chovají zpravidla lépe a mužská těla nekomentují. Wait, what? Uznávám, že ženy asi neřeší mužskou váhu, ale už jste někdy slyšeli 2 holky, které by řekly, je, ten je hezký, ten má 1,60 m. Tak, díky Billy, já poprosím radši další songy. Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Fajn Radio, poslouchej online na webu fajnradio.cz.